Kemporí, to je setkání dětí, které spojuje stejná myšlenka, stejné směrování, a tím je pathfinderský životní styl a je to Ježíš Kristus, v kterého věříme. Naše výprava československá, což je také trošku unikátní, že zase po čase děláme něco společně a vystupujeme tady jako jedna společná výprava. Tak naše československá výprava začala o několik dní dříve. Přijeli jsme sem ve čtvrtek, sice podmínky tady v Itálii, ačkoliv jsme slyšeli, že tady nikdy neprší, vypadaly maličko jinak. Místo, kde se měli kempovat, bylo pod vodou, ale to nám nějak nebránilo v tom, aby jsme si tady udělali čas, který si myslím byl velice příjemný a hezký. Byli jsme s dětmi v Římě, navštívili jsme tam řadu památek, byli jsme dvakrát u moře a také u blízkého jezera. Tohle naše kemporí tady v Itálii je zvláštní nebo nové v tom, že tady nejsou děti pouze z euroafrické divize, ale také z té transevropské a vlastně z celého světa. Jsou tady děti z Ruska, jsou tady děti z Jižní Ameriky, z Kanady, z Thajska. Kdybych vám měl maličko popsat, co jsme tady prožívali, co tady prožíváme na kemporí v Itálii, tak samozřejmě na prvním místě jsou to setkání. Setkání s dětmi nebo s vedoucími, s dospělými lidmi z různých kultur, ale pak to jsou také různé specifické aktivity. Na 7 místech probíhalo v průběhu celého týdne asi 100 různých workshopů. Pak jsme tady měli možnost prožít a zažít nebo si zasoutěžit v řadě soutěží a her. Jsem velice rád, že jsem na této akci měl možnost spolupracovat s celou řadou fajn vedoucích, jak z Čech, z Moravy a Slezska a také ze Slovenska. A jsem také rád, že i ta skupina dětí, které tady s námi byly, těch bylo mimochodem zhruba 90, tak byla velice dobrá a myslím si, že jsme vzájemně vytvořili tým, který důstojně reprezentoval náš československý Pathfinder.